Já jsem prý tak poblíž jsem, onáho, jak se to dá? Mám Fugíra na čekačce. A je to tady. Já jsem prý kruhu. Jo. Dostal, ale není mrtvý. Pojď ten bugger healu na vizim, nic. Já už to stráče vidím. Vstoupil hey. Hodně dozadu. A je co vel? Počkej. Vteřinku, mám ho na mostce. Ten je můj. Ty vole, jak to, že jsem ho nevyndal do prdele? Je furt jakoby u potopených aut. Aha. To dalo na kterou. Dostal zase dvě rány. Běží do průsmyku, pušuj ho, prosím tě. Počkej. Ty jsi teď běžel? Hráča tu mám. Kde? Jeden dole. Mám ho pri kruhu, mám ho dole. Dalšího hráče jsem tady měl. Já mám hlavně obě dvě ruky v prdeli. Jak to? Já jsem ten skav mých tam tady rozstřelil, ten skav hráč, ten na brokovnicu a mě ustřelil obě dvě ruky. Ale mám ještě painkillery, takže pohoda. Hele, já si myslím, ho... že on to ne... Počkej, no? Mám ho. Kde je? Je tady, je pod věží. Pod prostřední průsmyk. Jdem na to. Tady ještě nějaká palba. Oh shit! Potřebuji pomoc do piči, prostřední průsmyk. Utekám. Jo, tady mám. Bacha, ne, pojď, tady na čele, skály, mám jednoho. Dva. Jdem. Vylezal jsem hore. Ne, běž prosím tě pravá ta skála. Je dole. Ale byl tam, bylo jich tam více se. Slyšel jsem ještě nějakou palbu. Já jsem víc za tebou, viděl jsi mače? Jo, viděl. A? Po mě někdo vystřelil někde. Máš grance? Nemám. Je někde tady u čekačky, ještě jeden. A ty jsi byl na pravý straně, že jo? Já jsem za tebou na skale vylezený tež. Ale počkej, to letělo po tobě? I když ano, jsi byl nahoře? No, to nějak tak doletělo, no, ale iba jeden náboj, jeden jediný náboj. No, to bylo SVčko, odstřelovačko. Další. Zas, ano, SVčko, to je SVčko, je to po mně. Už jsem, asi cca výmotka to išlo. Řekni, hodně vlevo v tomhle se, ne? Ne. Víc doleva od tej skaly, co tam je, vzadu na té lůke, někde odpal. Kousek za hlavu. Dobrá, hele, zkuze ještě jednou dvakrát bejtnout. Ale já už jsem za hlavu, tak už jsem lehal. Ty jsi mrtvej, jo? No. Kurva. Nějaký ECC, murch. To není dobrý. Jsem říkal, že jsou dva, no. Takže myslíš, že to letělo z louky? Já někde odtud ty luky víc na lavo. Vidím ho. Teď je tady problik.
Co je? Já umírám, ty vole. Jakže umíráš? What the fuck? Aha, já nemám vodu. Do prdě. Ajajaj. To jsem netušil, že jsem... Mám ho. Pražil jsi to? Počkej, vteřinku. Snažil jsem ukrást fastku. Piči, co je? Ještě máš ten killer.